Čaukins, zdarec. Strašně rád reaguju na studia různých streamerů, youtuberů a podobně a dneska na mě bafla Tereza Buberi. Blueberry, bobrůvka, modrůvka. A její studio tour pro rok 2024. Tak, zatím z toho mám mírně natvrdlo v téhleté oblasti. Dávám paleček nahoru rovnou. Co bych tady vytknul, na první pohled je cable management, ale dá se to udělat jinak, když má všechno kabelový? Zase v obráceně, co bych pochválil, je barevný sladění. Co je trošičku za trest, jsou průsvitný závěsy a studio, který musíš neustále ladit, co se týká kamery, tak, aby si se popral s venkovním světlem. Klávesy, její hudební nadání neskutečně cením. Zdravíčko, vítám vás tady ve svém studiu. Čauky, Terko. Ve svém pokojíčku. Dneska jsem se rozhodla, že vám ukážu svůj nový setup, protože spousta věcí se tady měnilo. Měli jste možnost to vidět i u mě na streamech, kde jsme... Cením nový DJI Mikey, dvojky, taky cajk a pěkný zvuk, dobrý zvuk, hodně dobrý. Všechno rozbalovali a sestavovali a že to dalo práce. Dneska se vám pokusím ukázat celek, jak to tady vypadá, pokusím se vám i popsat jednotlivé komponenty, ale musím se přiznat, že nejsem úplně technický typ, což asi poznáte, a ty specifické informace vám dáme do popisku anebo na obrazovku. Absolutně v pohodě. Zajímá mě, jaký hardware uvidím. Zvuk, chápeme se, kamera, cable management, světla a podobně. A samozřejmě, co je v počítači. Tak jako první tady mám dva monitory od MSI. Oba dva jsou rychlí, 27 palce. Mm-hmm. Gamerský 27 palcový monitory. Mě zajímá tohle. Toto chválím. Vidím mikrofon, Rode, a pokud já se nepletu, je to NT1A. Nepochválil bych to rameno. Chválím relativně dobře umístěný malý repráčky, relativně dobře. A chválím jako celkový rozhození. Je to ergonomický, je to cajk a výškově polohovatelný stůl je absolutní paráda. Co ví? Dva monitory jsou pro streamera asi základ, protože klasický streamer má na jednom monitoru OBS, na druhém monitoru třeba prohlížeč. A na třetím monitoru chat. Tak to mám já. Tak. A čtvrtý monitor za zády. To neděláme můj studio tour. Pojďme. A ještě tady mám třeba okýnko chatu, protože když je hodně lidí, tak potřebuju víc chatu, abych se v tom trošičku vyznala. A říkám, naprostý základ pro streamera mít dva monitory. Naprosto boží. Předtím jsem... Ideálně i dvě PCčka. Na jednom PCčku hraju, z druhého PCčka streamuju. Předjedu tak crashům, když mě hra způsobí crash, třeba BSODčko nebo nějaký jiný problém. Velmi často se mně stávalo, že třeba když jsme hráli na streamu Bradavice Hogwarts Legacy, nebo jak se to jmenovalo, tak hra šla do píku, vytížila grafiku a to se střelilo i OBSko. Měla staříčký monitory, nevím, jak jsem na to mohla fungovat, protože ten jeden byl asi 6 let starý a kupovala jsem ho ještě ke všemu použitej. A je to obrovský rozdíl pro mě, ty barvy jsou krásné a hrála jsem na tom dokonce i Last of Us už a naprostá pecka. Jako další tady máme rameno, podložku, klávesnici a myš, všechno od Rapture. Děkuju Alze za tyhle ty periferie. Rameno mi... Trošičku to vypadá jako sponzorovaný, děkuju Alze, ale je to zmíněný, děkuju Alze, to se mně líbí. Rapture ramena bych řekl, že dobrý. Já mám nakoupený z Amazonu nějaký hydraulický ramena a mám všechno. Já totiž někom aktuálně třeba závidím lidem, kteří mají výškově polohovatelný stůl. Občas bych to bral, protože mám špatný záda, si to celý vytáhnout nahoru, zvednout se a prostě chvilku u toho streamu stát, jenomže já mám světlo, to je na stropu. S tím by se možná dalo nějak pracovat. Monitor na zdi. Toto je jediný monitor,
Zkusíme to hodit takhle. Nice. Toto je jediný monitor, který je chycený na stůl. Toto je na zdi, toto je na zdi. Toto je od stropu. To tak bohužel prostě musí být. Jo, to je další kamera. Takže já, když se dostanu do toho, že bych vyjel ze stolem, musel bych všecko nějak přepolohovat, všecko předělat. Větší prekérka, než by se mohlo zdát. Šlo by to, stalo by mě to zase hodně peněz. Takže cením hned to, že je všecko nachytané na hranu stolu. Utvořilo strašně moc místa na tom stole. Kdybych pominula ten cable management, který... Ano, ten cable management je docela zlej, souhlasím. A ještě by mě zajímala jedna věc, jak se pere podložka, jak se čistí nebo pere podložka, která má LED podsvícení. Budeme vůbec jako popisovat nějak, tak to vypadá docela čistě tady a je tady opravdu strašně moc místa, na který ani nejsem zvykla. Co se myši, klávesnice a podložky týče, tak to je asi self-explanatory. Co mě nadchlo na třeba konkrétně té klávesnici, je jak je těžká a jak působí hodně kvalitně a je na dotyk chladná. Takže kovový šasi, je to příjemný, mechanika s kovovým šasím těžší, nejezdí po stole, absolutně chápu, nelíbí se mě ta myš, nesnáším tyhle ty jakože ultralight myšky, které mají honeycomb, protože já nevím, jak kdo z vás, já osobně se v létě, jako a nejenom v létě, se potím a potím vetřelčí kyselinu. A to by tomu pajšlu té myši rozhodně neudělalo dobře. Nemluví o tom humusu vevnitř, jo? Z toho jsem úplně nadšená. A co se myšky týče, tak vám neřeknu specifikace, ale má to hardwarový kablík. Což já vím, že to je normální v dnešní době, ale já jsem byla nadšená. A můžete si i vyměnit ten kryt nahoře a mít ho jako nedírkovaný, ale mně to přijde takový designově pěkný. Jo, bez diskuse, je to designově pěkný. Ještě tupám, že to podsvícený RGBčkem. To líbí, já jsem na to uchyláček trošku, takže tak. No a tohle všechno mám na polohovatelném stole taky od Alzy. Já jsem se hrozně těm polohovatelným stolům bránila, protože jsem si myslela, že je nevyužiju. Ale je fakt, že jelikož prostě 90% času trávím u toho počítače a i po streamu, když stříhám nebo dělám cokoliv ohledně práce, tak u toho sedím. Já tady teda vidím trošičku problém a to ten, že kameru má za stolem na klasickém stativu. Takže když by si zvedla stůl ke streamu, tak musí přeběhnout, ten stativ přepolohovat, zvednout. Dělají se nohy i s uchycením pro kameru, který by mohla kousnout zase na hranu stolu a tím pádem by to nemusela řešit, mohla by to celý zvednout a nemusela by manipulovat s kamerou, což by bylo absolutně fenomenální. Tak teď u toho můžu stát a být trošičku šetrnější ke svým zádům a je to prostě zdravější si občas k té práci. Určitě, jenom tyhle ty stoly mají trošičku nevýhodu. Malá kritika, když jsou vytažený hodně nahoru, protože třeba já jsem vysoký, přes 1,90 m, 1,94 m, 1,93 m, podle toho, jak se vyspím, špatný záda, říkali jsme si to. Když ten stůl vyjede hodně nahoru, tak je takový jako dost nestabilní, tak jako dost rád se kýve. Je jedna jediná značka, dělá stabilní polohovatelný stoly a ten stůl stojí asi 90 tisíc korun, jo, takže... Stoupnout. Je to někde Amerika prostě, nevím dál, takže ještě potom. Doprava, dovoz, clo, DPHčko a pěkně se to prodraží Evropanovi. Myslím, že každou hodinu byste se měli postavit aspoň na pár minut při sezení, takže to je super a jsem ráda, že nakonec jsem se to rozhodla taky. Co vás bude zajímat asi nejvíc je nový počítač, taktéž poskládaný od Alzy, za což moc děkuju. Teru! Ty za prodankyně! Když si dám záležet, řeknu vám nějaký specifikace, je tam Intel i7. Ježiš, to je hezký, jak to tam má nahozený, tyjo. Takhle, nice. RTX grafika 4070 Ti Super, 64GB ramka a 4TB. Hej, prostě custom skříň je strašný nářez. To je absolutně boží, ta custom gravírka na tom. Wow, malá závist. Wow. Asi nejlepší na tom je, že si přesně tenhle samý počítač můžete koupit vy. Má na tom moji vlastní grafiku, kterou jsem dělala já pro svůj merch a teď je na case, což... Strašně se mi líbí ta zvuková stopa. To je prostě neskutečná vychytanost a vypadá to fakt dobře. Fakt to vypadá dobře. Je neuvěřitelný, takže jestli budete mít zájem, tak si ten sami můžete pořídit i vy na Alze. Tak, pokud vás zajímá i ta streamovací část, tak tady mám stativ s kamerou, kamera je...
Velbon je takový jako docela laciný, ta Tyfale dobře, OK, proč ne? Sony Alpha 3. třídy, na ní mám objektiv Sigma 30. Sony Alpha 3. třídy, takže A7 III, já se ještě vrátím o jedno. Je Sony Alpha 3. třídy, na ní mám objektiv Sigma 30mm f1.4. Hej, to je, jo, na, jo, je to full frameovka. Jo, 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 A7 Mark III. Ten objektiv je pecka, prostě výborný, výborný. Strašně málo streamerů investuje do velmi kvalitního obrazu a já tady Terezu neskutečně chválím. Neskutečně. Jsem s ním strašně spokojená, ale už je asi 15 let starý a zaostřování má pomaličky, takže asi taky někdy udělám upgrade. Ale je to pořád dobrý objektiv. 30mm f1.4. To je velmi nízký číslo na clonu, na světelnost a víceméně to znamená to, že pozadí za ní je vlastně oddělená od pozadí, to pozadí je rozostřený. My jsme teď aktuálně na 2,8 a je to vidět, že to je takový ostřejší tady a ten efekt je nejvíc poznat, když třeba zastíním, tak teď je vidět to rozostření. Jo? Ale taky tady mám 1/4, trošičku jinou, přímo soňáckou. A ta mě malinko zlobila kvůli tomu, že tady mám spoustu různých artefaktů, který škádlí to automatické ostření. A kamera je něco, na co si absolutně nemůžu stěžovat. Jediné, co mě mrzí, že nevyužívám úplně všechno, co nabízí a nenašla jsem si čas, abych se s tím pořádně ještě naučila. Dále tady máme světla, mám dvě, jedno takhle zepředu, bílý a pak jedno ze strany fialový, který mi osvětluje zeď. GVM-ko, taky jsem nad tou značkou kdysi přemýšlel a zakotvil jsem k trošičku jiné značce a ta značka se jmenuje New Wear, protože mi umožňuje kontrolu toho světla přes Stream Deck a můžu ho mít na Bluetooth, na dongle a na Wi-Fi. Můžu si vybrat. Jako stěnu a část vlasů mám to, jako snažím se to mít něco jako keylight, ale tohle je takový můj základ a chtěla bych časem taky přidat nějaký jiný osvětlení, abych to trošičku víc všechno vykreslila. Potíž je, že tady nemám za stolik prostoru, takže až tolik si s tím vyhrát taky nemůžu, aby to nebylo přesvětlený. Mikrofon mám od Rode NT1A. Trefa. Ano. Takhle na rameni je to XLR mikrofon, takže ne USBčkovej. Je to XLR-ko napájený kondenzátorový mikrofon, je, řekl bych, velmi dobrý za velmi dobrý peníze. Ale je to kondenzátor, to znamená jednu zradu a to musíš aspoň trošičku mít vychytané nastavení. A evidentně, když se tak koukám na terku, není úplně potřeba pracovat s akustikou. Takže respekt, jako má to dobře vyladěný, protože od ní není slyšet skoro žádnej reverb. A běžně při jejich streamech teďkom nahrává na DJI mikrofon klopovej, jo? A jsem hrozně ráda, že tehdy asi ty 3 roky zpátky, když jsem si ho kupovala, že jsem si nevybrala právě USBčkový mikrofon, protože když si vemete, nebo když si koupíte USBčkový, tak s tím jste jako stuck, když máte tenhle XLR, tak můžete upgradeovat ať už zvukovku, nebo i ten mikrofon. A jo, jako je to pravda? Je to pravda, můžeš změnit zvukovku nebo můžeš změnit mikrofon. Samozřejmě můžeš si udělat podrobnější, příjemnější nastavení. USB mikrofony dneska, když vezmu třeba v potaz Elgato Wave 3 a podobně, jsou už trošičku někde jinde. Taky se dají dát na rameno, dá se s nima pracovat, ale já jsem tu NT1A měl a šla za Pájou. Pájík, streamerka, ta je s tím do dneška taky spokojená. A Terka tam má Focusrite, viděl jsem červenou zvukovku, což je takový trošičku základ, řekl bych, ale plně dostačující a pořád i tenhle ten základ má vstup na hudební nástroj. To je jako časem vylepšovat tu kvalitu a já jsem s tímhle nesmírně spokojená. Fun je, že ono, ta NT1A má takovej studiovej zvuk, takovej ten, dneska je to hodně moderní, dneska je to prostě takovej jako hodně hypnutej zvuk, takovej jako radio station. Když jsem ho poprvé našroubovala, tak jsem ho měla naopak a asi 3 streamy jsem s tím. A je to kardioidní mikrofon, ano, takže pokud to otočíš od sebe, tak vnímá absolutní minimum a ještě navíc hodně deformovaně.
streamovala takhle, bylo to strašný. Na stole tady mám Stream Deck, kde si přepínám scény, pouštím si tam animace, mutuju si třeba... Mě strašně fascinuje, že ona se s tím, že má docela jako rozjetej ten stream a má ho docela našlapanej, i co se týká různých animací a podobně, tak vlastně toho nemá moc obsaženýho. Což jako já, když se podívám na obsažení svého Stream Decku, tak si říkám, co jsem udělal špatně, protože já tady mám tolik věcí a ona tam má pár kláves obsazených. Zvuk na streamu a podobně, a je to šikovná věcička. Co já vím, tak i někteří lidi, co nestreamují, tak to kolikrát využívají. Já jsem měl kdysi hrozně funny story s jedním borcem, když jsem dělal unboxing svého prvního Stream Decku, přesně toho, co má Terka, to je vlastně první model od Elgata, a to je tělo Stream Decku a taková polohovací noha. Takový tenkej plást, který si napolohuje, že dáš si to do úhlu, do jakýho chceš. A mě tehdy kdo si zdrbal, že to je úplně největší blbost, že on to má, že se mu na to doma jenom práší. Já jak Stream Deck, tak Loopy Deck, tak druhý Stream Deck na druhé straně studia využívám na denní bázi. Se spoustou funkcí zapínání softwaru, ovládání celého OBSka, včetně filtru. Jo, to znamená, pokud já se přehodím v téhletý scéně, můžu si vybrat, jak chci velikou kameru, můžu si vybrat, kde tu kameru budu mít, můžu s tím udělat spoustu věcí, jo? Absolutně prostě crazy giglice. A musím říct, že celkově Stream Deck nemá konkurenci. Ani ten Loopy Deck není tak dobrý. Ale já teda proto mám hlavně využití na tom streamu a je to něco, bez čeho bych se třeba obešla, ale už jsem si na to tak strašně zvykla, že si to neumím představit. Hlavně to zjednoduší život. Všechno v rámci maximální jednoduchosti. Přepínání scén, proč klikat myškou, hledat to, nebo mít nabindovaný nějaký klávesy na klávesnici a tím pádem se muset přehazovat na aktivní okno aplikace OBS, když to můžu mít prostě na malé klávesničce bokem. Potom tady mám zvukovku k mikrofonu. Mám pocit, že to je ta 2i2, ale už se... Scarlett 2i2, je ano. Na to, že Scarlett 2i2 není drahá zvukovka, tak se z ní dá vybagrovat docela hodně. A líbí se mně, že má indikaci píku, líbí se mně, že má nastavení vstup pro jeden mikrofon a vstup pro jeden hudební nástroj, výstup na monitory, na reproduktory, tak i na sluchátka. A třeba pro mě tohle je pasé, protože já využívám zcela konkrétně 1, 2, 3, 4, 5 mikrofonů tady po studiu. Jo? Ale pokud stačí ve studiu jeden mikrofon, tohle je fenomenální a superová volba. Jenom co má trošičku slabší preamp, takže se bude třeba hádat s mikrofonem, jako je Shure SM7B a podobně, tam to potom chce ještě přihodit takzvaného Fat Deda, aby se z dynamického mikrofonu de facto stal kondenzátorový mikrofon. Myslím, že už se dělají novější verze, že tohle se myslím už neprodává, ale znova je to super zvukovka, mám do ní zapojený ten mikrofon a tady z pravé strany mám zapojený klavír. Můžu si obojí individuálně tady upravovat hlasitost a je to šikovná věcička. Jsem ráda, jo, že ten klavír tam jde zapojit a neruším sousedy. Jinak kameru mám připojenou přes Camlink, což je taková šikovná věcička, která vám... Nikdo nepřišel s konkurencí Camlinku. Nikdo. Ať už je to Camlink 4K nebo Camlink Pro, který je do PCI Expressu a Camlink Pro má 4 HDMIčka in, tak nikdo nepřišel s konkurencí Camlinku. De facto jediný, kdo přišel s konkurencí pro Elgato Camlink Pro je Blackmagic. To mám já v Macu. Blackmagic, HDMI, quadcorder, zase 4 HDMIčka in do počítače a mám to v Macu proto, že Elgato nemá podporu pro Camlink Pro, ten PCI Expressovej. Ale zároveň s tím musím nechat jednu věc. Ten Blackmagic je 3x dražší. Dvakrát. To znamená, že Elgato Camlink Pro stojí asi 5-6 tisíc korun. Blackmagic Quadlink Corder, nebo jak se to přesně jmenuje, to je úplně jedno, stojí 12 tisíc korun. Ale má ovladače pro Mac. 4Kčko na USBčku minimálně 3.0, pokud budete používat víc kamer, musíte to mít každý na zvlášť USB basu. Jo? Jinak se to bude sekat, bude to dělat neplechu.
Přenese obraz prostě do počítače a pamatuju si, že tehdy, když jsem začínala streamovat, tak jsem ocenila tuhle informaci. A není nic lepšího do dneška. Protože je to výborná věc. No a dál se docela často lidi na streamu ptají, co mám za klavír. Tak klavír je Yamaha DGX 670 a je to můj miláček, je úplně úžasný. Má nádherný zvuk a je to teda asi to nejlepší, co za tuhle cenu můžete dostat z těch elektrických kláves. Je to pěkný. Jsou to pěkný klávesy. Má to neskutečně moc funkcí, které opět jako nevyužívám zdaleka všechny, ale na ten stream je úplně parádní a ten zvuk ještě přes tu zvukovku přímo do toho počítače, tak je úžasný. Co se výzdoby streamu týče, tak já jsem hrozný minimalista a odmítám mít zapláclý to pozadí, takže tady mám jenom na klavíru tuhle tu plaketku asi. A kterou jsem dostala, kterou vyráběl jeden člen komunity Kávík a bylo to k 50 tisícům followerů na Twitchi a já ji zbožňuji úplně nejvíc na světě. Chat, máme deal, že až budu mít 50 tisíc followerů, tak pro mě uděláte něco podobného, jo? A uvidíme, jestli časem se něco nepřidám. Myslím si, že by určitě tomu prospělo trošičku víc charakteru a tak, ale zatím se držím ještě toho minimalismu. Já si nemůžu pomoct, mě to k ní sedí. Ta bílá zeď, bez nějakých blbostí, stejně jako já si v obráceně nedovedu představit, že bych obráceně já měl bílou zeď za sebou. Já jsem na ty světilka, na tu techniku, na ty blbosti, na ty hračky a je vidět, jak tohle to vypovídá. Nevím, jestli to vypovídá o osobnosti. Lampa, kterou jsem si dělal sám, 3D printovaný lucík, jako dárek od fanouška, jo, dřevěný lamely vzadu a já se tady cítím, jako že to je můj pelíšek, je to můj, jo, moje doupátko. Ale k té terče mě to strašně sedí, obrovský mě to k ní sedí a celkově to studio se mně líbí, já vám potom řeknu zhrnutí. Uvidíme, jak to vymyslíme ještě do budoucna. No a to by bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Moc vám děkuju za shlédnutí tohle videa. Moc děkuju MSI a Elze za poskytnutí nového setupu. Tak, já Terče taky poděkuju. Obrovsky se mě to studio líbí. Vytknul bych cable management, ale tak OK. Není to ještě takový ten zběsilej zasukovaný cable management cable chaos? Je to prostě normálně natahaný káble, takže cajk, netrčí to nikde, nebylo vidět žádný klubka zběsilejch zasukovaných hadů, takže dobrý. Co se mně líbí, toto je jednoduchý základní studio, který je spoustu let funkční. Kamera. Alfa 3, jo, Alfa 7 Mark 3, výborný, na tom starý, ale velmi dobrý objektiv, který dělá velmi dobrý obraz. K tomu NT1Ačko s Focusritem, to jsou jednoduchý základní levné věci. Pokud bych měl dneska pořizovat takovejhle setup a vzal bych třeba použitou kameru a použitý objektiv takovejhle, myslím si, že se vším všudy se vejdu do 50 tisíc. Jo? Samozřejmě ne v novým. OK? Ale něco takového pro už mírně pokročilýho streamera, který třeba má partnerák a přemýšlí, co dá zajímavého, tak bych se nebál i té ojetiny, protože tyhle ty kamery mají mapování pixelů, takže se nemusíš bát někde vypálené tečky, která bude dělat neplechu a bude tam prostě zářit jak urvaná a podobně. Co se týká počítače, líbí se mně, že ji Alza udělala custom. Je to jenom blbá gravírka do plechu, já vím, ale strašně se mně to líbí. Obrovsky se mně to líbí. Líbí se mně ta čistota, pořádek, líbí se mně to, že vlastně celý studio je vsazený zvlášť do místnosti. Ale ty o tom nevíš při tom streamu. Ty si myslíš, že ona má svý malinkatý studíko. Třeba moje studio, takhle, když to vezmu tady tak, je třetina místnosti zabraná. Působí to větší, prostornější, což mi se líbí, já jsem s tím obrovský happy. A je to napráskaný technikou, protože já zbožňuju techniku, já zbožňuju vypočetní techniku, elektronické hračky, fičurky a navíc je to moje práce. U Terky to není její práce, jakože, řekněme si to takhle, je to její práce, streamování je její práce, ale nemá vedlejší práci, nebo prostě nemá druhou práci, která by tvořila náplň jejího výdělku s tím, že by třeba chodila fotit, natáčela někomu videa a tak dále.
Jo? Já tady mám poměrně hodně profesionální vybavení, protože já fotím, natáčím pro svoji klientelu a zároveň s tím ten neskutečně drahý setup využívám ke streamování. Takže takový... prostě udělal jsem si radost. Jo? Práce si to vyžádala a já jsem to k tomu našel ještě druhý účel užití. Mluvám se tady je celou dobu odraz, soráč. Co se týká dál jejího studia, já si myslím, že pokud to vezmu v potaz, vlezli bychom se do 120 tisíc, do 130 tisíc plus minus, což za ty prachy je neskutečný, je fantastický. Tady není nic extrémně drahýho, ale zároveň s tím, tady není žádnej low end, jakože nějaká šepleť, která by to celý bottleneckovala, zhodila dolů, zhodila do pytla. Mně se to hrozně líbí. Já sám jsem minimalista, byť moje studio tak nevypadá, ale tady cením právě ten absolutně jednoduchý základní projev, který nedělá nikde žádnou neplechu. Jediné, co já bych tady změnil, je, že bych koupil třeba Elgato klemp na stůl a tu kameru bych chytil prostě za monitor přímo a věděl bych, že když prostě budu streamovat a v klidu si k tomu stoupnu a budu s lidma chluku kecat ve stoje, nebudu muset šibovat s tou kamerou, zvlášť na stativu, nebudu jim muset dolaďovat a podobně. Že prostě ta kamera mě vyjede s celým tím setupem, což by bylo absolutně fenomenální. To je jediné, co já bych tam změnil. Jinak nic. Líbí se mně to. Maximální jednoduchost, žádný expresiva, jako nemůžeš mít nic lepšího, toto je to nejlepší, vždycky můžeš mít něco lepšího. Já osobně třeba tady zrovna toto, na co koukáme teď, záběr z kamery je Sony FX3. Neskutečně drahý masakr, který na Twitchi nemám jak využít. Ještě s G-čkovým objektivem od Sony. Takže jako hodně, hodně peněz. Myslím si, že tenhle ten setup, který teď dělá záběr, by obsáhnul celý studio od Terezy. Na Twitch absolutní zbytečnost. Pro moji práci neřekl bych, že nezbytnost, ale skvělá třešinka pro mý klienty. Jo? Líbí se mně to. Já dávám buberce, bobrůvce, oba dva palce nahoru. Super studio za velmi dobrý, příjemný peníze, který nestál ranec, ale neskutečně plní svůj účel. Jediný, co bych Terce vytknul ještě, a to je pravda, židle. Ikeácká židle. Takovej jako trošičku somráček mezi tím vším a jedinej bottleneck. Já osobně bych, protože u toho sedí dlouho, určitě investoval do zajímavé židle s podporou páteře. Jo? S nějakým Lombard supportem. Vy, co se koukáte na YouTube, přijďte za náma live na Twitch pokecat si. Na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video a čekněte mi kofi. Díky za to předem. To je všechno. Mějte se, čau.